Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a tentokrát za 22. týden těhotenství. Je neuvěřitelný, jak mi to teď začalo utíkat v tom druhém trimestru. Ten první trimestr mi neutíkal teda vůbec, jak mi bylo furt špatně a to. A ty dny se tak nějak vlekly, ale teď i jak je hezky a to, tak je to fakt takový příjemnější. Tak, pondělí začalo tak, že jsem jela k doktorovi zase na tu 7. hodinu, abych si tam pípla kartičku a v 8 hodin jsem šla první na řadu. Takže jsme vlastně potom nečekali, na tu 8. jsme šli rovnou. Byl se mnou i přítel, který vlastně chtěl vidět miminko a jelikož byl ten druhý ultrazvuk, velký, tak jsme se rozhodli teda, že půjdeme spolu a bylo to moc fajn. Pan doktor se nás tam pozval a začal mi ten ultrazvuk dělat. Malá se tam začala úplně neskutečným způsobem vrtět, takže mě by hrozně totiž zajímalo, jestli ty mimčata nějak jako vnímají ten ultrazvuk. Já jsem se dočetla někde, že jako jo, že to cítí, že jsou prý takový jako neklidný a že se právě vrtějí. Ale i tak jako bylo to fajn, trvalo to, já nevím, asi 5-10 minutek. Malou tam vlastně přeměřil, zkontroloval, jakoby si orgány všechny jsou v pohodě a tak, a říkal, že je všechno v naprostém pořádku. Jinak ještě vlastně po tom ultrazvuku mi hnedka začal vypisovat žádanku na vyšetření srdíčka a bylo to z toho důvodu, vlastně mi řekl, ať se jakoby nalekám, že to je úplně normální, že posílá vlastně každou ženskou, a pochopila jsem to teda tak, že on nemá nějaký super extra ultrazvuk, na kterým by to mohl v klídku zkontrolovat, takže mě poslal jsem do Mostu na vyšetření, na kterým jsem byla ve čtvrtek, a to trvalo taky 5-10 minutek. Pan doktor tam vlastně přeměřil, zkontroloval srdíčko, jestli všechno funguje tak, jak má, různý ty průtoky a tak, a říkal taky, že všechno má vlastně pořádku, takže jsme moc rádi. Jinak my jsme tenhle týden s přítelem měli být v Tatrách, měli jsme odjet do Tater, jenomže dle mého stavu, jako jak se cítím, tak by to nebylo na úplně nějaký běhání po horách a na to, aby jsme chodili krátký výlety, tak nemusíme jezdit na Slovensku, že jo? A tak jsme se rozhodli, že zůstaneme tady a budeme jezdit po výletech. Takže jsme byli, jeden den jsme byli v Liberci, kde teda, já nevím, nám se to stává už úplně pravidelně teďkon, že když jsme zavřený doma, nemáme ten den nic v plánu, tak je hezky, vymete na obloha, prostě všechno. A jakmile vyrazíme ven, tak prostě začne pršet. A to samý ráno. Vyjeli jsme do Liberce a asi po 5 minutách začalo pršet a pršelo celý den. Jeli jsme na plánovanou zoologickou, ještět a akvapark. První jsme teda začali v akvaparku, kde jsme to po hodině vzdali, protože tam měli úplně extra přechlorovanou vodu a vůbec tam bylo prostě strašných lidí a vůbec se nám tam jako nelíbilo, takže tam jsme to rovnou vzdali. Přítel se tam rozbil rovnou telefon ještě, aby se to nepletlo. No a my jsme vyšli ven, teda tak jako pršelo, ale nebylo to nic hroznýho, takže jsme se vydali na ten ještět, kde jsme si zlábli oběd, který jsem udělala sebou, a to byl takovej docela jako pozitivní část toho dne, jinak ten výlet úplně nevyšel. Jinak ten celý týden jsme tak nějak, když na to bylo počasí, se jezdili koupat vždycky odpoledne, a co se dá taky dělat jinýho v tomhle vedru, protože jak víte, bydlím v paneláku, v horním patře a tady se dost dobře nedá bejt. Takže jelikož jsem si nevšimla stavu mojí baterky, tak jsem byla zahnaná dovnitř, protože se mi vybil telefon, když jsem vám natáčela. Takže jsem ho na chvilku píchla na nabíječku a mezi tím jsem vám napsala na web článek, který si určitě přečtěte. A my se jdeme podívat na to, jak na to miminko. Já tady mám u sebe samozřejmě tahák, jako vždycky, takže vám přečtu, jak na tom miminko je. Vaše děťátko daleko méně spí než předtím, pokud je vzhůru, naslouchá zvukům z okolí. S prsou vám může začít vytékat kolostrum, což zatím není můj případ, i když jsem se teď dívala, jako jestli to zatím nic.
Vývoj vašeho miminka. Mozek se stále zvětšuje svůj objem. Rostou hlavně struktury centra mozku, kde vznikají mozkové buňky a mozek roste až do 5 let dítěte. Vytvořily se potní žlázy a oční duhovka se zabarvuje. Oči získávají svoji barvu. Děťátko má stále zavřené oči, má už obočí i řasy, měří kolem 20 cm a váží asi 350 gramů. Což těch 350 gramů nám potvrdil i doktor na ultrazvuku. A co se děje s vámi? Máte zvýšenou chuť k jídlu, která někdy dosahuje až velkého hladu. To potvrdit nemůžu, to není úplně můj případ, jako samozřejmě jím mnohem lépe než v prvním trimestru, o tom žádná. Ale že bych se nějak předspávala, to říct nemůžu. Může docházet k otokům dolních končetin a můžete bojovat pouze tím, že se vyvarujete dlouhého stání a budete si často dávat nohy nad úroveň pánve. S tím já zatím problém nemám, já se tomu snažím předcházet tím, že se snažím občas se projít a nevím, zatím jako nemám problém. I když moje kamarádka, která je vlastně o 2 měsíce napřed, tak ta říkala, že už od nějakého 20. týdne s tím problémy měla, ale mně se to zatím vyhýbá, takže doufám, že to u toho i zůstane. Jinak dneska bych chtěla mluvit o kosmetice pro miminko, ale bude to fakt strašná rychlovka, jelikož já nemám v plánu absolutně používat nějaký zbytečnosti a pokud něco budu potřebovat, tak si to samozřejmě dokoupím. Takže to bude fakt takovej fofr a jdeme na to. Tak já jsem vám to tady takhle vyskládala a absolutně vidíte, že toho fakt nemám moc a teď bych chtěla mluvit teda, co budu používat. Tady mám do přebalováku klasicky antibakteriální gel, který než na memčo budu pak nějak šahat, tak bych si chtěla otřít ruce. Tenhle větší je ten samý a ten mám v plánu mít na přebalovacím pultu. Jinak ještě jsem teda chtěla říct, vůbec neřešte, jakoby, jaký tady mám značky, každý preferuje něco jiného. Já vám jenom říkám, na co tady vlastně ty produkty mám, vůbec to není tak, že bych někomu chtěla dělat reklamu, prostě já jsem si vybrala tohleto a uvidíme, jestli nám to bude sedět. Tohle mám taky do přebalovací tašky, je to vlastně menší balení tohodle většího s tou pumpičkou a vlastně je to emulze, která se bude používat při přebalování, kdy vlastně si pumpnete a otřete tomu miminku zadeček a nemusí se vlastně potom už nějak ani mazat a je to na čistě přírodní bázi, což mě úplně nadchlo. Já jsem hlavně pro ty přírodní věci, takže uvidíme, jak se to osvědčí, tohleto. Další věc, kterou tady mám, tak je kojenecká koupel. Je to vlastně, já absolutně nemám v plánu používat, aspoň teda ze začátku, na nějaký šampony a mejdla. Mně to přijde úplně zbytečný. Říká se, že to mimčo se dá koupat klidně jenom vodou, což se mi zase taky úplně nechce, takže jsem koupila takovouhle kojeneckou koupel, kde se trošku vlastně přidá a výhodou toho je, že ono to obsahuje nějaký i oleje, to zase na přírodní bázi a to miminko, když se pak vyndá, tak se v podstatě nemusí mazat, což mi přijde taky fajn, pokud na to nebude nálada, tak to bude jenom taková rychlovka. Pak tady mám dětský uvolňující olej a dětský měsíčkový olej, protože mám v plánu miminko masírovat. Ten uvolňující olej by měl být jakože na prdíky, uvidíme, samozřejmě nevím, miminko, jak na tom bude, třeba prdíky mít vůbec nebude, jelikož se tomu budeme snažit přescházet tím, že budu nosit v šátku. Takže to jsou takhle dva olejíčky, na to masírování miminka se hrozně těším, protože je to příjemný pro obě strany, takže to si myslím, že bude moc fajn. No a tahle věc je samozřejmě na opruzeniny, ale zase, jelikož budeme látkovat, tak je dost možný, že žádný opruzeniny mít nebudeme. A tuhle věc mám vlastně ještě po mně, tu jsem ani nekupovala, ale jelikož ji teďko nepoužívám, tak ji mám hozenou tady, jakože kdyby náhodou.
A zabere mi to takovejhle malej košík a to je vlastně všechno, co já pro miminko mám, protože já si myslím, že víc toho potřeba prostě není, no. My si vystačíme a pokud ne a budeme něco potřebovat, tak to prostě dokoupíme. Tak jo, tak to by bylo pro tohle video za 22. týden všechno. Já doufám, že se vám video i líbilo. Už začínám mít takový ty vlogerský fráze, jak koukám vždycky na ten YouTube, tak začínám mít takový ty fráze. Ne, prostě doufám, že se vám ty vlogy líbějí. Pokud chcete, můžete se na cokoliv zeptat na Facebooku, klidně tam na to zareaguju. A já se na vás těším u dalšího videa za 23. týden. Tak se mějte hezky a ahoj!